Každý člověk ve svém životě pravidelně selhává. Rozejde se s ním holka, vyhodí ho z práce, dostane přes držku od bandy ožralů, přecení své síly u maratonu, anebo, a to je můj případ, nedokáže splnit své cíle na YouTube. Po selhání zbývají člověku dvě možnosti. Buď se totálně složí, anebo vstane a zkusí to znova. Já jsem Svoby a tohle je průřez mou YouTube kariérou. Když jsem začínal na YouTube, chtěl jsem být ze všech nejlepší. Mít nejvíce odběratelů, zhlédnutí, nejvíc fanoušků, prostě a jednoduše, chtěl jsem být slavný. Všechno jsem chtěl mít hned a když jsem to neměl, byl jsem smutný, naštvaný a YouTube mi přišel nespravedlivý. Dnes už vím, že honba za zhlédnutím a odběry není to, s čím by měl člověk točit videa. My youtubeři bychom měli rozdávat smích, inspirovat lidi k novému začátku, nikdy nezapomenout na to, kdo doopravdy jsme a hlavně rozdávat radost jak sobě, tak jiným. Mnoho youtuberů na to už zapomíná a jejich tvorba se zaměřila na jednoduchý cíl, nahrabat si co nejvíce peněz. Jsou často kvůli zhlédnutím na sebe zlí, vymýšlejí si různé lži, uměle vytvořené kauzy a mění náš úžasný a skvělý YouTube na otravný bulvár. A proto pro rok 2017 měním své cíle z počtu odběrů a zhlédnutí na jednoduchý a prostý cíl. Ať bude situace jakákoliv, já se chci za každých okolností YouTubem bavit. A taky se už vykašlat na srdce rvoucí příběhy, jako je tenhle.